Ahoj, moje jméno je Tomáš Eisler. My jsme se domluvili s Vítkem Ješkem, že udělám tohle video. Já se profesně věnuju práci, konkrétně tomu, jak to v práci udělat, tak aby tam lidi mohli dělat, co je baví a aby se tím zároveň uživili. A o čem chci mluvit v tomhle videu je to, že si myslím, že jsme na zajímavý křižovatce, že žijeme v době, kdy se pohled na tuto část lidského života dost zásadně mění. Že práce nějaká byla, nějaká je a nějaká bude a to, co bude. Myslím, že bude dost jiný než to, co známe z dnešní doby. Když budu mluvit o tom, co bylo, tak v podstatě to platí pro ten dnešek, jo? Že většina lidí v tom stále jede. Myslím si, že práce dlouhou dobu byla tím, co se dělalo pro obživu. Bylo to, co bylo nutné udělat pro to, aby si člověk vydělal peníze a za ty si pak koupil to, co si koupit chtěl. Bylo to něco, co nabízel podnikatel, kapitalista, zaměstnavatel, který zpravidla si definoval nějaký pracovní pozice, definoval si tu práci, tu popsal do nějakého, určitě to znáte, inzerátu, takovou tou formou oblíbenou, požadujeme a nabízíme a pak to někde přines na trh práce, prostě ať už elektronický, nebo někde přes agentury, do novin a tak dále. Takže to byla ta strana nabídky. Na druhé straně byl člověk, budoucí zaměstnanec, který na ten trh přišel a tu práci si tam vybíral z těch nabídek, který vytvořil někdo jiný. A jestliže zaměstnavatel vyrobil popis práce, tak zaměstnanec si zase pro změnu vyrobil životopis. Že jo? Možná už si taky něco takového píšete. A teď v případě, že se ten popis práce potkal s tím životopisem, tak si ty dva plácli a nějakou dobu spolu fungovali, než jim to přestalo fungovat a zase to začalo na novo. Zase ty dva, každý zvlášť, šel na ten trh práce. Já si myslím, že tenhle ten styl, přestože je dneska zdaleka většinovej a může se nám zdát, že je tady na věky a že tady byl na věky, on tady zas tak dlouho není, tak si myslím, že je pasé a že to prostě velmi brzo bude vypadat jinak. A chci vám říct o čtyřech trendech, který pozoruju v této oblasti, práce. Tak, za prvý je to otázka toho, kdo vlastní v uvozovkách továrnu a kapitál, protože to je to, co přispělo k tomu, jak ten dnešní trh práce funguje. Že jo? Že to byl kapitalista, který měl továrnu a měl kapitál a ty dělníci byli nucený přijít za ním. Že jo? Neměli možnost si postavit svoji továrnu, svůj výrobní pás, neměli prachy na to, aby to zafinancovali. Jak prostě holt museli přijít na ten trh práce, kapitalista si je tam vybral, oni si stoupili k tomu pásu a dělali tam tu jeho práci. Tohle se ale mění zcela zásadně, a to jste si všimli už určitě všichni, a to je to, že továrnu si v mnoha oblastech práce, v mnoha branžích už dneska může pořídit každý. A 10 000 vám možná stačí na to, abyste si pořídili slušný laptop, připojení k netu a možná mobil může někdo potřebovat. A to je továrna, že jo? Základní výrobní prostředek dneška je to, co máme tady, že jo? Váží to 1300 gramů, je to šedý. To je, myslím, že ta nejpodstatnější změna, kterou když si člověk uvědomí, tak možná začne přemýšlet o tom, že už nepotřebuje toho továrníka, nepotřebuje ty lidi, kteří předdefinovávají nějakou práci a pak to někde vyvěšují na trhu práce, kam si člověk prostě proto chodí. Že práci, a to je druhý trend, si může a měl by spíš vytvořit, než by ji měl hledat. Že práce, kterou si hledáme, tak mně to přijde, že je to něco jako konfekce, jo? Že prostě si jdu koupit do krámu nějaký prostě triko, M-ko, jo? Doufám, že mi bude M-ko, tak si ho koupím, no ono úplně mi to nesedí, ale dá se v tom chodit, jo? Nebo triko po bráchovi, prostě proč bych měl nosit triko po bráchovi nebo nějakou konfekci, když si můžu nechat ušít nebo ušít si to oblečení na tělo, tak by mi to opravdu sedělo, aby mě ta práce bavila.
A to si myslím, že je prostě další velká změna, že je potřeba přestat hledat práci, kterou vymyslel někdo jiný, a je potřeba si tu práci vytvořit, ušít si ji na tělo. Přestat psát životopis, jo, že je, myslím si, že životopis 21. století jsou vaše projekty. To jsou věci, které jste napsali, to jsou weby, které jste udělali, to jsou prostě projekty, do kterých jste se zapojili, pod kterými jste podepsaní. To je to, na co si myslím, že se víc a víc lidí bude ptát, a nějaký životopis, to si myslím, že brzo přestane moudřej z uvažující lidi prostě zajímat, takový ten klasický s těma kolonkama, co kdo kde vyštudoval, že to je stejně minulost a budoucnost se podle minulosti, ta budoucnost v tomhletom světě dost těžko dá předpovídat, si myslím, jak rychle se to vyvíjí. Takže vlastníme továrnu, vlastníme i kapitál do velké míry, práci je potřeba si vytvořit, ušít na tělo, spíš než hledat. A za třetí si myslím, že je potřeba se od dělání přesunout k tvoření. Jo, že dneska klasická otázka na večírku je, co děláš, jo? Co děláš za práci, jakou máš práci, čím se živíš. Tak to si myslím, že už je taky pase, že je potřeba se přesunout k tomu, co člověka baví, a místo toho, co děláš, je potřeba se začít ptát, čím se bavíš, co je tvoje vášeň, co tvoříš, čím se zabýváš, co tě pálí. To jsou otázky, které bychom měli možná klást jeden druhýmu, a měli bychom je klást hlavně sami sobě. Myslím si, že je důležitý uvědomit si, že tvoření je v podstatě put, a že je možná přibližně stejně silný jako put rozmnožovací, že je to nám lidem něco naprosto přirozeného tvořit. Jo? Vemte si, že ať už to je to, že si člověk maluje, ať je to, že si něco brnká, pobrukuje, tvoří něco v kuchyni, tvoří něco s dětma, rovná si knihovnu, dělá něco na netu, ať už prostě dává něco na Facebook nebo na Twitter, tak prostě je tam snaha a potřeba tvořit. Teď práce v 20. století, ta současná práce, ta většině lidí nedovoluje tvořit v době, kdy jsou v práci. Že jo, v práci se maká, v práci se dělá. A to si myslím, že je blbě. Tam vůbec v žádném případě nevyužíváme to, co v lidech je. Takže že jo, vy děláte weby, programujete, vy možná designujete, vy píšete, tak přestaňte dělat weby a začněte tvořit, začněte dělat něco, co bude opravdu vaše, něco, v co věříte. Přestaňte, můj kolega Robo krásně říká, dělat chlebovky, to znamená práci za peníze, začněte dělat srdcovky, něco, v co věříte ze srdce, co vás opravdu baví, tak aby to bylo vaše, aby to bylo nejlepší, to nejlepší, co ze sebe dokážete dostat, tak aby z toho měli užitek i jiný lidi. Takže od dělání k tvoření, a trend číslo 4 je, a tohle je docela zajímavý, protože o tohle video mě požádal Vítek Ježek, ten čtvrtý trend je, zaměřte se na Ježka místo na peníze. A to proto, že takový chlápek, jmenoval se Jim Collins, a ten definoval, říkal tomu koncept Ježka. A říkal, že buď to můžete se v práci zaměřit na to, že vyděláte peníze, to znamená, jak jsem říkal, 20. století pracovat pro obživu, anebo se můžete pokusit hledat a nacházet to, v čem jste opravdu dobrý, to, co vás opravdu baví, a to, z čeho by zároveň mohl mít i někdo užitek. A ten průnik je to, na co se zaměřte. To znamená, v čem jste nejlepší, co vás opravdu baví, co je prostě vaše vášeň a z čeho by mohl někdo jiný mít užitek. A ten průnik, to je to, na co je potřeba v 21. století se víc a víc zaměřovat. A pak ta práce přestane být chlebovkou, pak to přestane být námezní prací, kterou děláme pro někoho, pak to přestane být tím, pro co si chodíme na trh práce a píšeme si nějaký takový ty starodávní životopisy a koukáme na to, požadujeme, nabízíme. Prostě to začne být srdcovka, začne to být něco, co má význam, co mění tenhle ten svět. Tak, a to je v zásadě všechno, co jsem chtěl říct. Když bych to měl shrnout, tak chci říct, že práce pro obživu, a teď ještě pozor, mluvím o naší části světa, jo? Mluvím o Evropě 21. století, takže jsou části světa, kde tohle to vůbec neplatí, to, co říkám. To znamená, co chci říct, je, že práce pro obživu, chlebovky jsou pasé. Je to něco, v čem jede většina lidí ještě dneska, ale myslím, že to nebude dlouho trvat a začne se to měnit.
začne se to dělání měnit na tvoření, myslím si. Myslím si, že není zbytí, že to prostě tak musí být, protože v žádném případě nedostáváme z lidí, co v nich je. A že je škoda pro všechny z nás. Myslím si, že trh práce, kam chodí zaměstnanci závislí na zaměstnavateli, je už taky pase, že je potřeba si práci vytvořit, ne ji hledat. Je potřeba ji přestat hledat, začít si prostě vytvářet. A poslední, co jsem říkal, je potřeba se zaměřit na Ježka. Je potřeba začít přemýšlet a hledat to, v čem je člověk opravdu dobrý, v čem může být nejlepší, v čem je jedinečný, co ho opravdu baví a z čeho, z toho jeho talentu a vášně by mohl někdo jiný mít užitek. A prakticky by se to mohlo projevit v tom, že si člověk přestane psát životopis, nebo pokud jste ještě nezačali, tak ani nezačínejte, protože to je starý nefunkční způsob. A místo toho se puste do projektů, v který věříte, který budou z vašeho srdce. A ať to bude, co to bude. Prostě ať je to něco, v co věříte a co je vaše vášeň. A já vám držím palce, ať vás to baví. A ať z toho my všichni už brzo něco máme. Děkuju a čau.